Vítejte, milí kolegové, studenti. Poprvé na lékařské fakultě. Nová generace. I když školu budete teprve poznávat, ona už zná vás. Ví, čeho chcete dosáhnout, jaké jsou vaše cíle a přání. Znala vás dřív, než jste znali sami sebe. Pomáhala vám na svět. Vidí do vás. Má vás přečtené a už jste odkudkoliv. Dokonce byla u vašich prvních krůčků v medicíně. Pomůže vám zdolat překážky i výzvy. Na cvičišti i na bojišti. Zkrátka se vším, co každoročně čeká nové studenty. I ty, co se k nám vrací. Stejně jako minulé generace i vás známe. A tak mám pocit, že dokážete... překvapit? Ve vší úctě, pane profesore, víte, co cítíme my? Že nás možná znáte, ale ještě netušíte, že dokážeme věci, které tahle škola ještě neviděla. Vždyť víte, co nového máme k dispozici. Tu techniku, simulace a výukové metody, které nás vtáhnou do praxe už od prváku. Všechny ty možnosti, jak se vzdělávat, pomáhat a rozšířit si obzory. No a přátelé. Přátelé, se kterými nás to všechno bude bavit. Jak jste říkal, nová generace a nový příběh.